A co to jdeš dělat? Jak se to jmenuje? Co jdeš dělat? Bojovat. Bojuješ? A s čím bojuješ? Kla. Tak ukaž. Pořádně ho přeper. Jau. Musí dávat pozor trochu, ty popleto. Tak do něj plácni, ty. No vidíš to, ještě do něj plácni. Hele, teď jak je pěkně přichystaná ta větev. Výborně. Už je připravená. Už opadala. Pane rytíři. Tak najdeme nějakou, co opadá, jo? Ano? Já jsem bouchnu do slomu. No, to můžeš. Tak jo, jdeme dál.